Dokonujte výstup a nástup, ty dveře se zavírají. Psal se rok 1978 a v Praze byl uveden do provozu úsek metra A dlouhý 4700 metrů mezi stanicemi Náměstí Míru a tehdejší Leninova. Ten byl se svými 7 stanicemi prvním pražským tunelem pod Vltavou v hloubce 14 metrů. Letos je to přesně 40 let a oslava tohoto výročí se nesla ve znamení jízdy v dobové soupravě 81-71. Myslím si, že je dobře, aby si lidé připomínali, jak to na metru chodilo dříve, jak vypadaly vozy, jak vypadaly uniformy distinkčního personálu. Slavnostní zahájení provozu metra linky A proběhlo za účasti tehdejšího československého prezidenta Gustava Husáka a pražského primátora Zdeňka Zuzky. Rozšíření a vývoj na sebe nenechali dlouho čekat. O rok a půl později se trasa rozšířila o další 3 stanice na Želivského, až se v roce 2015 uvedl do provozu 5. úsek metra A nemocnice Motol Davidská. Podle nejdéle pracujícího člena metra se za celých 40 let zas tak moc nezměnilo. Tak hlavní rozdíly byly takový, že tyhle ty soupravy jste v podstatě řídil ještě ručně, že jo? Ty nové soupravy už jsou v podstatě automat. Je to trošku lepší komfort, že jo? Samozřejmě u těch novějších souprav, no a jinak je to v podstatě stejný. Stanice Náměstí Míru je nejhlubší stanicí celého metra. Její nástupiště je až 52 metrů pod povrchem, což je zhruba šířka fotbalového hřiště. A díky tomu je zde i nejdelší eskalátorový tunel a eskalátory, které stoupají do výšky přes 43 metrů. Dnes pražské metro přepraví přes 1,5 milionu cestujících denně a do budoucna město plánuje nejen prodloužení trasy A na letiště Václava Havla, ale i stavbu zcela nové linky D. Jaroslav Šetlík a Markéta Fridrichová, Televize Praha.